hodili o to, jak vypadají francouzské dálnice v neděli ve 13.32 hodin. Bezplatná. Vlastně už mám natočeno na Tacháči 1867 km. A zatím jsem nikde neplatil žádný mýto ani poplatek. Už je pecka. Takže docela velká úspora oproti těm hlavním tahům. Tak tam naproti jede první auto po minutě. Jde druhý auto, se nějak rozjeli hoši. Tak je pondělí ráno, mám to 39 km v Duně. Nádherný počasí, teda ráno byla na trávě jinovatka. To teda jako mě docela překvapilo. No ale ještě pořád jsem moc vysoko, takže vlastně ano. Tak a to je ta slavná Duna. Teď jsme ze strany od silnice teda. Takže se nám otvírá jenom tenhle pohled, ale zkusím se vyškrábat nahoru, jestli to půjde. Musím říct, že vyjít nahoru, to je mazec. Ty vole, vyškrábat se nahoru, to je vražda. Pláčíš ho. Z toho mám vždycky před očima. A plný boty písku. Ty vole. No tam nic není. Tady jdem nahoru, pojď. Pojď nahoru. Tak, já se říct, že úplně nahoře. Tyjo, je to. Vyšlap jako krava.
tak jsem dostal takový debilní nápad, že bych si to jako sjel na kole třeba, jo. Ale představa, že táhnu to kolo nahoru, to fakt ne. Takže jsem od toho debilního nápadu upustil. A jinak je to tady moc nádherný, teda musím říct. Jakože to je... To by člověk měl jednou v životě vidět. Povrchovku. Je to dobře? Tak pojď. Ty jsi nějak louže, viď? Tak pojď hanem. Dolů to jde líp než nahoru, pojď. No šup, pojď hanem. No pojď. Už jenom kousek. Pojď, už jenom kousek. A šup. Pojď.
A musím říct, že to je fakt nádhera. Pecka. Zase mám sebraný jedno z těch nej. Jak už sbírám nej. Tak tam mám největší vodopád v Evropě. Tedy, jak by myšlel nás, nejširší. Nejvyšší. A teď mám největší písečnou dunu. Nádhera. Nejvíc písku v botech.